Já bych si tu dneska pro vás odložila takovou malou radu, tip. Třeba vám to pomůže, třeba ne. Akorát musím při přemýšlení chodit, tak se omlouvám. Jsem jak v Marečku podejte mi pero. On potřebuje chodit, když přemýšlí. Mám to stejně. Hodně často se setkávám na kurzech, anebo i při běžných líčení, když líčím na ples nebo na svrbu, že mi zákaznice říkají, že používají na ranní čištění pleti anebo odličování večer micelární vodu. Micelární voda je opravdu nedílnou součástí vaší kosmetické taštičky, je fajn jí mít. Já ji používám i když líčím, když potřebuji něco poopravit, nebo večer, když si sundáváme make-up. Micelární voda krásně odličí, ale taky má jednu nevýhodu. Hodně vysušuje. Protože byste si na noc nadali nějaký noční krém, nějaký vyživující olejček, třeba arganový olejček, cokoliv, co jste zvyklí používat na noc pro vaši pleť. Není třeba ráno očišťovat micelární vodou, která vaši kůži zbytečně vysuší, ale opravdu bych sáhla po něčem šetrnějším, nějakým gelíčku nebo nějaký vodičce čistící, ale tu micelárku bych asi ráno vynechávala. Je to jenom takový tip. Mějte se hezky.